dobrý den. Vítám vás u televizních obrazovek. Mám pro vás připravenou pozvánku na kulturní akce konané v Tachově a okolí. Předplatitelům V8 připomínám, že v pátek 10. března jedou do Velkého divadla v Plzni na první divadelní představení. Těšit se můžete na operu Petra Iliče Čajkovského Evžen Onegin. Opera je uvedena v ruském originále s českými titulky. Autobus do Plzně odjíždí v 17.30 z autobusového nádraží a druhá zastávka je v parku u bývalého letního kina. V Tachovském revisu se v pátek 10. března uskuteční cestopisná přednáška. Tématem bude Kolumbie. O putování po této zemi bude vyprávět známý tachovský cestovatel Jiří Krupička. Přednáška začíná v 18 hodin. V kině Mže hrajeme ve středu 15. března anglický film Dítě Bridget Jonesové. Utrpení největší smolařky v dějinách dosud neskončilo. Začátek projekce je v 19 hodin. Místním klubu 70 na náměstí se ve středu 15. března koná další pokračování hudebně zábavného pořadu Zpívánky. Hostem bude námořní důstojník Tachovan Petr Sovič. Zpívánky začínají v 19 hodin. Městské kulturní středisko pro vás na zámku připravilo další výstavu s názvem Z pohádek a filmů. Zahájena bude ve čtvrtek 19. března. Tato výstava panenek v háčkovaných modelech vás přenese do světa pohádek. Můžete spatřit Popelku, Nastěnku, Medvídka Pooh, Zlatovlásku a další pohádkové postavy. Výstava není určena jen dětem, ale i milovníkům ručních prací, panenek a historie. Výstava končí 21. května. PAF Tachov 2017 je připraven na pátek 24. a sobotu 25. března v areálu Mže. Mezinárodní festival potapěčských filmů, fotografií a dětské výtvarné tvorby bude opět zakončen vyhlášením výsledků soutěže a třešničkou na dortu bude opět společenský večer, na který jste také srdečně zváni. Nyní ještě, co nás čeká v dubnu. Další divadelní představení je připraveno na neděli 23. dubna. Komedia Finita je vtipná hra o naší nejslavnější operní pěvkyni Emě Destinové. Účinkují Anna Kulovaná, Valérie Zavadská, Lucie Kožinová, Kateřina Macháčková a Karel Soukup. Uvádí divadelní společnost Karla Soukupa. Začátek je v 19 hodin a vstupenky jsou v předprodeji v informačním centru na náměstí. Rezervovat si je můžete na telefonu 374 630 30 a nebo na konci jednička. Na závěr ještě dvě pozvánky. Koncert Anety Langerové s kapelou a smyčcovým triem je připraven na pátek 28. dubna v kině Mže. Předprodej vstupenek byl již také zahájen v informačním centru na náměstí. Nyní se pojďme podívat na programovou nabídku kina v Boru. Pátek 10. března tady promítají od 17 hodin americký animovaný snímek Pes roku. Od 19:30 večer českou hudební komedii Muzikanti. V sobotu 11. března od 17 hodin je na programu projekce českými lvy oceněného snímku Masaryk. Od 19:30 večer bude k vidění český hudební dokument Nechte zpívat myšíka. V neděli 12. března v Boru promítají od 15 hodin rodinný film Ozzy. Od 17 hodin stand-up comedy show Komici SRO. Ve čtvrtek 16. března od 17 hodin se promítá rodinný film Kráska a zvíře. To je dnes všechno. Přeji vám krásný týden a brzy se těším na shledanou.